Já jsem Eliška, jsem teda z týmu Oštěp, jsem animátor. Máme v týmu vlastně dva animátory a tři programátory, z toho jednoho magistra, jednoho klučinu z prváku z vejšky, jednoho z prváku ze střední. Takže to je hodně zajímavá kombinace. Všichni jsme sem tak nějak šli sami. Akorát já jsem tady se spolužačkou, ale původně jsme ani neplánovali být spolu, takže to byla taky náhoda. Takže jsme neměli na výběr a museli jsme se seznámit. Zašli jsme teda brainstormingem a vymysleli jsme nějaký jako město, který postihla nějaká katastrofa, takže ty paralelní reality, tak bude, že postava najde nějaký hodinky futuristický pomoci, kterých bude moc skákat v času a vlastně je najde v tom městě, který už bude zničený a pomocí těch hodinek tak skočí do té minulosti, kde bude ještě všechno v pohodě a postupně tak se nejspíš, pokud to vyjde, pokud to stihneme, tak ta postava se dostane i do nějaký laboratoře, kde bude nějak jako naznačený třeba, co se mohlo stát, nebo ten hráč si to bude moc hodně domýšlet a pátrat v tom prostředí sám. A je to 2D, nějaký 2D skákačka menší, spíš příběhová, budou tam nějaký pucle. My jsme tým JCH, kteří jsou poskládaní ze 4 studentů FAI a jednoho studenta FMK přímo ze oboru zvukaře. A děláme izometrický puzzle game, se tak dalo popsat, který se jmenuje Resonance. A je to o naší hlavní protagonistce, která je vytažená ze svého světa a objeví se do takové střídající paralelní reality, kdy vlastně překlikává mezi dvěma různými světy, které jsou sice velice podobné, ale vlastně ve spoustě místech odlišné. Je to vlastně takový jakýsi, jeden je takový steampunkový svět, druhý je takový spíš do cyberpunkova. A i když to místo vypadá velice podobně, tak ty paralelní reality mají mezi sebou hodně odlišností, takže ten prostor vypadá trošku jinak, jsou tam jináčí překážky a nástrahy, co může potkat. A i když překlikáváme s těma dvěma realitama, tak nad tím vlastně nemá plnou kontrolu a stává se to v podstatě náhodně. Takže se může stát, že v příběhu řešení jednoho puzzlu se přeskočí do druhé reality, ve které ten puzzle třeba ani nemusí být. Právě teďka máme hotový nějaký základ a chystáme do oběda první hratelný prototyp, který bude spustit a na něm začneme dál stavět mechaniky další dodatečné, které by to mohly udělat zajímavější. My jsme tým High Five, jsme složení z jednoho programátora, jednoho artisty, jedné manažerky, jedné hudebnice a jednoho animátora. A děláme hru o alternativních timelinách, kdy hráč cestuje časem zpátky, aby zachránil svoje předchozí já z alternativní časové linie a splní tak vlastně agentskou misi ve dvou za jednoho. Naše hra je
top-down taktická puzzle hra, kdy hráč ovládá svoje dvě postavy postupně v časových linkách a vlastně se snaží vyřešit každý level jako takový puzzle z dvou různých pohledů. Ahoj, my jsme tým odsouzenců. My tady tři jsme spolubydlící. Kuba, ten je kamarád, a tady Vítek, grafik. Ten byl seslán z vůle boží, protože bez něj bychom teď asi nic nedělali. V naší hře je protagonistou typický Čech, který je nespokojený a rozhodl se, že vezme svoji finanční situaci do vlastních rukou. Jde si pro své právoplatné peníze na hrad. Protože máme téma paralelních realit, bude náš Čecháček prožívat realitu 5 promilí. Po cestě naráží na různé překážky, jako jsou pasti a politici. Naše hra je 2D a odhrává se z boku. Je to pucle. Náš tým Magnum Six se skládá tady z Dana, což je vlastně hudební oddělení, z Lucky, což je grafické oddělení. Tady zrovna prochází vrchní programátor Lukáš a pak tam máme takové dva asistenty, kteří se střídají mezi grafickým oddělením a programovacím oddělením, Ondra a Mirek. Já jsem však taky Ondra. Hra, kterou přijíme, bude 2D puzzle hra pro dva hráče, s tím, že každý hráč ovládá jednu postavu v jiné dimenzi, které se na zem sedlí. V současnosti to máme tvořené tak, že jedna dimenze představuje fantasy víc přírodní svět a ta druhá představuje průmyslový skoro až sci-fi svět. A v podstatě ty dimenze se navzájem ovlivňují a aby se jeden hráč mohl potřebovat v té druhé dimenzi, tak v té další dimenzi ten druhý hráč musí něco udělat. A to je vlastně celá pointa té hry. Oh,